to vlastně videa po Vánocích. A mám tu PS4. Různý hry. Mám zatím Uncharted 4. Battlefield 1. Další ovladač. Sluchátka. Ovladač. Teď hraju Uncharted. Napište mi, kterou hru z těho dvou. Chtěl jsem na Instagramu ještě možná GTAčko, ale to nevím, takže jakou budete chtít hru, aby se se stáhnu. Žádnou kravinu. Něco chcete, aby jsem si to mohl nainstaloval. No jaký neznám, jo? Tak čau.